ne, ty brýle spadly dolů. Plavou stále dál, že? Halo, halo! Je tak hluboká a temná. Jo, docela hluboká a temná. Wow, kdo zhasnul světla? V takové tmě ty brýle nikdy nenajdeme. O, tady jsou. Cože, žertuješ? Ne, jsou přímo tady, jen v té tmě nemohu přečíst, co je na nich napsáno. Budeme potřebovat světlo. Fajn, počkej tady. Promiň, ale kdyby se mohl přilákat ještě trochu blíž, potřebuju světlo. Doričti, co je tam napsáno? Ještě nevím, nic nevím. Ještě kousek. Světlo! Nebuďte nás žrát! Dory! Dory! Co to tam bylo? Co jsi tam přečetla? Já to nezapomněla! Obvykle mám v okno, ale tohle si pamatuju! Počkej, ale kde to je? To jedno! Máš ráda hádanky? Víš, Hermen 42, Valabí, Sydney. Co to asi může znamenat? Jsem ryba s nosem ostrým jako meč. Jsi mečou. Můžeš nám teď pomoci? Kde pak je máslo? Jsi krab. Podívej, potřebujeme poradit. Hodně nohou? Žije to v oceánu. Škeble! Skoro. Vyhráváš, Dory. Skvěle. Jsem míle od domova s rybou, která si nedokáže zapamatovat ani své jméno. A každý si tu jenom hraje, tak poradí mi někdo. Správně, on ztratil svého syna Fábia. Neví někdo z vás, kde bychom našli píš Hermena 42 Valabí Sydney? Sydney? Ale ovšem, musíte plavat přes VAP, to je východoaustralský proud. Najdete ho... tamhle. Výborně, dokázala si to. Moment, madam, ještě jedna věc. Ano? Až narazíte na oceánský příkop, plavte skrz něj, ne nad ním. Příkop, skrz ne, nad ním, to si zapamatuji. Hej, počkej na mě, zadrž! Počkej, musím ti něco říct. Jediná cesta k mému synovi vede přes tenhle medúzový lesík. Dokážeme to, pojďme si zaskákat po medúzách. Nehýbej se, tohle není dobré, Dory. Hej, koukni na tohle. Dory, musíš skákat po hlavách medúz. To je ono. Když budeme skákat po medúzích hlavách a najdeme správnou cestu, možná se nám podaří tento les překonat. Boing, boing, boing. Za mnou!
Vzdej to, staříku, pochybuji, že za mnou půjdeš i tudy. Otázkou zůstává, jestli máš hlad, protože budeš muset sníst mé bublinky. Vzdej to, staříku, pochybuji, že za mnou půjdeš i tudy. Juhu! Nikdy mě nedohoníš, Dory. Jdi stejnou cestou jako já. Jupi! Potřebujeme dostat do Sydney. Dory, je Dory v pořádku? A ta malá modrá je přímo tady. Oh, počkat, kam se poděla? Hej, já tě znám, už jsem těm malým želvám o tobě všechno pověděla. Takže, co vás přivádí v takový krásný den k VAB? Oh, Dory a já se musíme dostat do Sydney, víš? Můj syn Nemo byl unesen. A to není dobrý. Jak se jmenuješ? Nemo. Dobrá, Nemo. Teď jsi uvězněn v akváriu spolu s námi všemi. Uvězněn? Odtud není úniku. Hleda, že bys mi pomohl. Já? V akváriu žije mnoho ryb. Chci, aby ses se všemi seznámil. Vezmi si tohle dřívko. Dobrá. Podařili se ti získat totem od každého obyvatele akvária, pak si tím, kdo nás odsud dostane. Už mám plán. Plán? Jaký plán? To ti neřeknu, dokud nezískáš všech 6 totemů. Až je budeš mít, vrať se ke mně. Dobře. Hej, maličky, jmenuji se Balón. Co tady děláš? Já ani nevím, ale chci tu pryč. Tak to vítej v klu.